Dobrý den, dámy a pánové, a dneska vás vítám u mého prvního videa na kanále Fartisek. Doufám, že se vám bude líbit. Dejte like, odběr a my jdeme na video. Dnešní video bude zajímavé v tom, že budeme hrát zase v Bed Wars bez meče. Jo, hnedka jsem začala hra. To počítá tom, že když budu třeba chtít někoho zabít, tak budu potřebovat sekeru nebo krůmač, ale lepší bude ta sekera. To znamená to, že můj teammate mě budou nenávidět, prostě teammate, protože hrám dvojkový. A já to budu mít o dost těžší. Ale to nevadí, já si věřím. Můj teammate má docela zajímavé jméno. Ten. Dobře, teammate bude pokračovat v cestě. A bacha teammate, aha, na nás se vzadu staví. Toto, dobrý. Kde jsou. Ne, co to dělám? Dobrý, mám tady něco, nějaký provizorní, hodně provizorní schody. Ani by jsem tomu neřekl schody. A proč se staví vrchem na ten mezistřed? Jde potom, aby nás mohl nás rednout. Ale to my si nenecháme líbit a půjdeme na něho. Pokud by jsem nespadl. Já umím stavět, jen já se prostě buď se překliknu, nebo nebudu držet shift. Počkej, teďka jak si tam dostanu? Protože mi tady fajtí s žlutým. Na nás potom půjdou tihnenci. Jako hochu, nevím jak si to představuješ se sekerou. Jo, ale dobrý, zhodil jsem ho. Takže jsem nás ubránil, ale ti Kamu tím to opravdu z toho musel vyžrat všechno? Já chápu, že já musím fajtit dělat teďka tímhle. A těch žlutých je to, kolik, to jsou taky 2. Týmejte, chápeš, tady na nás půjdou tady na nás. Ti bílí. A teďka půjdou na nás ještě žlutí, protože se nějak, no, jo, triggernul. Já jsem nás zachránil. Ne, kámo, ty nemáš fireball. A mně nevystačí bloky. Ne, to nejde. Ne, dělej, týmejte, co děláš? Tak to je super. Co děláš, týmejte? Teďka na nás se půjdou i tamti. Že to je fakt skvělý. Teammate ho nezabil, zabili se navzájem. Já mám bloky, takže nevím, jak se k ním chci dostat. Vím, že nás zachokupují i tamti. A já tady se sekerou nic neudělám. Fakt, jako se sekerou nic neudělám. Bez teammatea. Tak si tady vezmu bloky, dáme si gapple. A teďka už můžu něco konečně udělat. Můžu se teda stavět. Dobrý. Tak tady vyjumpuju. Jenomže teammate musel jít za ním. Jenomže taky nejsem žádný profík, ale ten teammate za ním musel jít. Musel chcípnout. On asi neví, že já točím tohle. No já uděláme endstone. Dobrý, tak teďka ještě dám 2 bloky a to už skočím. Takhle. To je jasné, že to skočím. Já budu potřebovat něco jako TNTčko. Nebo dobrý krumpáč. To asi neudělám ještě na mě. Po mně. Oj, to by ho měl. On čeká na teammatea. To je úplně jasný, kámo. On na něho čeká. Dělej, bloky. Krumpáč. A ty dělej. Takže tady se dá stavit, když jsem se nešlo. Aha, oni na mě nešli. Dobrá, tak bez teammate tady toho moc neudělám.
To by byl zázrak, kdyby se tady vypotřeboval tým bez teammatea s tady tohle s tou mojí challenge. Dobrý, ale oni neví. Oni vůbec neví. No možná už ví. Ne, neví, kamo. Vůbec neví. Vůbec, kámo. No, já jsem se možná neměl stavit tak do toho vrchu. Potom jsem nespadl a nedalo mi to 5000 damage. Minus. A zase nechci, aby jsem si teďka ubral. To by, no, protože by slyšeli. Dobrý. Co to je? Ne, to je na sponge. To mi nepomůže. Kámo, to jim nepomůže. Jeden down. Final kill. A už nejsou. Kámo, to byla vypínačka. Neříkejte, že ne. Ty vogu, já se dám radši blind na strap, kdyby jsem viděl, že už na mě někdo jde. Takhle firebally. Můžete počkat na lepší armor. Kámo, tak to byla vypínačka, to musíte uznat. Já jsem je asi dva... Buď byl sám, nebo jsem je oba dva zabil. Ale když jsem je oba dva zabil, tak by to bylo fakt jako hustý a museli byste dát potlesk. No, čemu bylo ty diamanty? Pak jsem na invisku a vypadl bych tam ty. Hop. Šup. Já bych teďka potřeboval nožnice. Ty najdu v tools. A možná ještě bloky, no. Já vím, že je mám, ale více. A mohl by jsem se jít pomstít. Počkej, budou tady 3? Jo, jsou tady 3. Tak asi koupím lepší sekeru. A další stojí 6. Já si myslím, že teďka mám dobrou sekeru. Mohl by jsem aspoň jednoho vypnout. A prosím, teďka nespadni, bylo by to fakt jako trapný. Já vím, že to můžu dát bezpečněji, ale já radši na rychleji. On si jde pro mě, já to úplně vidím. Vím, že mám teďka dobrý armor, ale on si jde úplně pro mě. Já jsem to věděl! Ne, on tam něco dělá. Ale je tam to mezi středu a to mě znervózňuje. Já se bavím, jestli nebude mít fireball. Nevím proč, tak stavím tady nad tím voidem. Víš co, bych si mohl trochu pokročit. Pak bych si vypil invisku. Dělej! Dobrý! Zastav! Ne. Piul! Dobrý? Ne? Nedobrý. Tak GG. A takže vypil jsem ten jeden tým s tou sekerou. Bez teammatea. To byl dobrý úspěch. Myslím si, že bychom si mohli dát ještě jednu tuhle mapu, já mám rád. Jo. Ale my jsme tady, my nejsme to vůbec ne... Ty počkej, co? To je jiná, aha, to točí na stejný styl. Tak sorry. A proč jim jde tam? Však tady to jasně vidím, že prostě tady nás prostě raidnou. Ale dobrý, no. To je nějak low budget. Zastavím postel. Dělej, kámo, dělej. Nevím, proč tady jdou první na střed. Možná tady pro dia. Tam je dřív. OK, target jsou pink. A na ně teďka jdou šedí. Tak to dělej. Bed destroy it. Aha, tak. Dělej! A pokud jdeme 1000 subů, tak udělám takovou specialitku. Gameplay plus odpovídání na vaše otázky.
prostě mi na to video, kde hitnu 1000 odběratelů, tak tam mi napište dobrý komentáře. A budeme prostě hrát, já ty komentáře budu číst a budu na ně odpovídat. Takže tam zadávejte ten odběr. Počkej, kam ty pak šel? Jo, na červený. A to ti půjdu na nás. A protože na dia, kámo, to je úplně nesmyslný. Počkej, kámo, počkej. Musíš jít horem. Počkej, kam oni jdou? Jo, oni jdou vedle. Ne, oni mají endstone, kámo, a nemám nic s čím to zničit. A tam nic nebude. To je logický, že by to vybrali. Hele, kámo, pokud tam chceš žít, tak si kup krumpáč. A já nevím, co mají pod tím endstonem, takže si kupím... Ne, on určitě na nás jde. To vidím. Nejde. Jako by jsem viděl, že náš teammate spadl. A ti ping se mi fakt nelíbí. Už podle toho jména. Dobrý, už. OK, co to bylo, kámo? Co to tady zkoušíš za fígle? Já se bojím, že on má další. Psych! To jste ještě neviděli. Bang! On musí skočit? Já tam takhle zastavím. No. To jste ještě neviděli. OK, tak to byl kláčoš. Ne. No dobré, no. Počkat, tím ping. Tam, jo, oni šli na diamanty. Týmajte, myslím si, že nejdou na nás. Ale nelíbí se mi. Tak on má fireball. Tak ten byl dobrý, kam. To byl dobrý fireball. Hit. Dobrý, teďka dostal. Co to bylo? Ne, to nemám. Mám to! Čau, kámo! Týme, dělej. Já moc nemám hitů, protože já mám tu sekeru. Ale ty by si mohl někoho dát. Tak někoho, no. Yes, ale kámo, to byla vypínačka. No, ne, vypínačka. Prostě, že jsme to zničili. OK, týme kvalitně zastavil postel. Možná bych to dával po vrstvách. A ne to tak naplácat. Ale OK, zastavil postel, to je hlavní. To je nějaký kačer, no, tak... Ne, on má fireball! Oni jdou vidět, kámo. Nějaký tačka šmoula. Dobrý, on zales. To byla chyba. Možná nebyla. On potom je tuší, on tuší. Týme, kde jsi? Dobrý, kačere. Dělej. Hop. On má oheň. Ne, kámo, kde je ten kačer? Kačere. Ty. Reálně proč? Jak jsi mohl počkat? Aha. Pěkná obrana. Počkat, ti ping. Kámo, já jsem big brain. Si koupím tady? No jasně, tady se nedá stavět. No jasně, kámo, jsem to věděl. Já se na ně koukám, protože oni se mi pořád nelíbí. A já jsem věděl, proč se mi nelíbí. Já jsem to věděl. Když je teďka někdo zaneprázdní. Tam je ještě jedna vrstva, ne. Já jsem myslel, že už tam budou mít tu postel. Kámo, týmujte pink. Cannot say the same. Já nemůžu říct tu stejnou zprávu.
Ale oni budou horem. To ti nedošlo? Dali. Ne. Kámo. Dobrý. Teammate zabil. A tohle nedá. Dá, kam tak teammate je dobrý. No ale vyžal. Ok, GK, teammate je mega dobrý. Lepší armor. Kámo, teammate, jestli tady to někdy uvidíš, tož jsi asi, prostě jsi z Anglie, takže asi neuvidíš. Ale kdyby si na to koukl a třeba bys si uměl česky, tak jsi dobrý. Ona, dělej. Tady dělej! Ty vogo. Pěkně. On má taky lunar. Co to bylo? Bacha, kámo, jde znova. Já mám málo. Fight tím sekerou. Počkej, já mu půjdu tady. Když ho zdržíš? Aha, jo. Nezdržel, ale já bych se stejně... Luči pomoc! Ne, to nemám! Ne, máme postali. To je, že teammate to dobře stavěl. No jasně! No, máme je po nás, kámo. To neuděláš. On je tady. Teammate, dělej. Co? Dobrý. On je sám? Není. Oni tam s někým fajtí. Teda podle mě. Teammate, myslím si, že musíme je dát. Tohle, to neuděláme. On je sám totiž. No počkat. To je asi výhoda pro nás. On znova jde. Aha, není sám. Jeho teammate chcípl. Ne, tam byl limit. Ne. No, tak to je konec. Viděl bych to na ještě jednu. Už nám tohle začíná. A dobře, jsme blue. Tahle mapa. Zostrikvue is cheat. Tak hlavně nečítuj. No jako mě by to nevadilo, ale ať z toho nedostanu ban. Víš co? Na největší mi na 8 serverů nechci dostat ban. I když jako tady ten jejich anti-cheat, to je fakt jako hnus. Dobře, teamujte. No jako... Oni tam dělají takovou tu klasickou obranu postele. No tak stejně já nemám krumpáč. Takže jako... To nedám. Dobrý. Pokud tam nedá ještě... Oni tam ještě musí dát tu vlnu. Aha, no tak ani už jsem to nepotřebovala. A tak víte co, je to dobrý mít všechno. Tak tým je to nám nedá. Takže vůbec. Jako 2 na 1 dál. Ale ty další 2 na 1 nedá. To nedá. Možná Dream by to nedal. I Technoblade. Ale Technoblade už jsme měli. To už nemáme. Díky, kámo, mi tam někdo pušnul. A dal jsem se sice více damage, ale nedal jsem kill. Počkej, kámo, já už jdu, to sam nedáš. Já jsem mi tam sice trochu nahitoval, ale ne... Ok, tak někoho zabil. A ještě někoho... Co to bylo? Ach jo, co to je? Tohle lepší. Počkej. Víte co, jako ta sekera je dobrá, ale nedává malý attack damage. Teďka mi fakt jako pomůže ten armor. A už je po nich? Jo, už je po nich.
je po červených. A já si myslím, že můžu postavit cestu na střed. Protože na armor lepší by se fakt jako hodil. Dobře, tak kolik to máme? 2. Když nás tak 3 vezmu z toho každého generátoru, tak budu mít 6. To mám na armor. Pak už budu moct něco dělat. A pokud vezmu ještě ten jeden a nevezme mi to teammate, tak budu mít na Envisku a někoho s ní vypnu. Můj teammate má, proč má můj teammate 11 hápek? Nevím. Proč dělá tam ještě? Takže se ale healuješ sám. Co to je? No tak já si určitě koupit toto a tu Envisku, jak jsem říkal. Já si už chtěl úplně koupit ten meč, ale mi teďka došlo, že já si ho nemůžu koupit. Jinak by jsem porušil pravidla. Ale že mega jsem si ho chtěl koupit. Počkat. Zelení. Oni jsou zelení a oni mají takovou... Oni mají sice cestu a takovou klikatici. Ne, já viděl, že máme cestu. To je jasný. A můj tým už jde, tak já už jdu taky. Pokud tým nepůjde, teda pokud oni nepůjdou přes tu naší klikatici, nevím, jak bych jsem to jinak nazval. No, kámo, už si nevěříš. No já sice jako, ty máš meč, ale. Dobrý. Ne, žádný tým, žádný. Vypadni. Tak ten je špatnej. Jen hit si dá, jen hit. No, tak jako. Nemusím se mu zabíjet. To mi ušetřilo nějaký ten čas. Já musím... Dobře. Protože teďka to máme na dobrou hru, nebo možná i dobrou výhru. Doufám, že to bude výhra. Teďka pokud spadnu, tak to je fakt jako prozasmátí. Nespadl jsem. On jde na žlutý. Kamo, co to mám za teammate? Mám protect? Ne, já mu koupím protect. To nám dá. Tak. To dáš, kamo, já ti věřím. Jako nic jsem zatím... Ne, pink ne. To nemusíme dělat. Nemusíme to dělat. Můžeme tu žít takhle... Cože? To je žlutej! Ten už není špatný. Tak konec, no. GG. A proto bych dneska ukončil toto dnešní video. A doufám, že se vám líbilo. A čau! Co jsem to vůbec udělal?